Až čtvrtina párů má problémy s početím. K vytouženému dítěti jim dokážou pomoct většinou lékaři. Zítra se proto na brněnském výstavišti koná první tuzemský veletrh věnovaný právě neplodným párům. Lidé se na něm dozví o možnostech léčby nebo si domluví konzultace s lékaři. První československé dítě ze Skumavky a zároveň první v socialistických zemích, narozené minulý týden, je, jak jsme se mohli přesvědčit, zdrávo a jeho vývoj je zcela normální. Narodilo se před 30 lety v brněnské porodnici, bez moderních přístrojů a potřebné techniky. Kultivační komůrky, instrumenty všelijaké, to se všechno muselo vyrobit. Jehly byly pro vojenské účely. Ty zatavené jehly se musely otevřít. No, čili sestřičky to pilněčkama upilovaly ty konce a bylo to. Díky umělému oplodnění a jeho průkopníkovi Ladislavu Pilkovi se narodily i tyto dvě holčičky, Eliška a Míša. Marně se jejich rodiče o dítě snažili dlouhých 5 let, pomohli až lékaři. Nebýt této léčby, máme teď tyto dvě zdravé holčičky, které teda bez nich by ten život nebyl stejný. V Česku se každoročně narodí víc než 4 000 dětí díky umělému oplodnění. Problémy při otěhotnění totiž už nejsou jen na straně žen. Problémy s otěhotněním byly spíše před 15 lety na straně ženy. V současné době se to vyrovnává. Nejčastější problémy na straně mužů je zhoršující se spermiogram. Příčin je hned několik: znečištěné životní prostředí, prodělané dětské nemoci i nezdravý životní styl. Barbora Lukšová, Česká televize, Brno.